Hej děcka, přijede Ludvík z Prahy, kdo pak si ho veme na starost? No. Takže Adélo, je to na tobě, jsi jediná holka. Tak kam půjdem? Já nevím, Tak půjdeme lyžovat. ale teď není sníh. Na sjezdovce něco bude. Ludvíku, pojďme na bazén. Tak co, jak jsi zapala? Dobře, jenom mě trošku vyhládlo. Ježiš, kde zase je? Ludvíku, tam se nesmí. To je pořádnej sloup. Hele, kašna! Pojď, půjdeme se radši najíst. Takže dobrý den, vítám vás v kostele svatého Jakuba, kde ve věži tohoto kostela se v roce 1890 narodil Bohuslav Martinů. Tyjo, to je parádní výhled. A Ludvíku, představ si, že tady žila celá rodina Martinů. Čau, jak se máš? Co tady děláš? Ježiši. Bože, co děláte, ženská? Pojď sem. To je zabijá. Kam jedeme? Na náš hrad? Na Svojenov. Cože, vy máte hrát? No, jsme se ho koupili, víš. Tak to je dobrý. Wow, to je parádní. Půjdeme na věž? Tak na to zapomeň. Tohle to bylo naposled, co jsem s tebou někam jela. Kozy! Tak jak jsi měl, Ludvíčku, celý den v poličce? Dobrý, mami. A nechceš si sundat tu čepičku aspoň na noc? Ne. Tak dobrou. Ahoj, Ahoj,